Tak, Terezo Vašku, vy jste teď viděli tady intervenci performance v rámci Festivalu Tanec Praha, jak se vám to líbilo? No, my jsme se zrovna o tom bavili, chvilku předtím, než jste se k nám přišla podívat. A vlastně přítelkyně se šla podívat, co to znamená. A nechali jsme to na sebe hodně působit. A vlastně měli jsme z toho smíšený pocity. Takový vlastně fakt jako něčem takovou testnost. Vlastně, když jsem se dozvěděl, že to vlastně může reprezentovat ty stromy, tak jsem si vlastně uvědomoval, co to s náma vlastně všema dělá. A vlastně jedna z těch myšlenek, o kterých jsme se bavili, co pro to můžeme udělat jako jednotlivec. Já jsem říkal, že můžeme udělat hodně. Jenom tím smýšlením a tím, že vlastně všichni dohromady začneme přemýšlet trochu jinak, tak to má velký vliv. Takže jenom to, že se začneme chovat jinak, že začneme se chovat méně spotřebitelsky, uvědomovat si, co se kolem nás děje. A ty pocity byly, jak vlastně člověk viděl, jak se ty lidi snažili. Někteří měli trému, některý ten strom to ani nezvládnul se postavit, některý to zkoušel víckrát. A my těm stromům dáváme a dáváme co pro to. A oni to znova zkoušejí, ale některý už prostě zůstávají ležet. Bylo to hodně hluboký. Je v tom síla, i těch lidí. Super, moc díky, Terezo, chtěla bys něco dodat? Souhlasíš? S tím mega souhlasím. A vlastně já jsem si taky říkala, jak jestli jsem z toho, nebo já jsem spíš toho jako smutný pocit. A vlastně mi z toho bylo fakt smutno. Ale pak jsem si říkala jako jediný, že vlastně asi bych neměla být smutná, protože ještě jsem tady na té planetě a ještě něco pro to můžu udělat. Takže bych vlastně nechtěla, aby to vyznělo tak jako smutně, že už pro to nic nemůžeme udělat, ale právě bych chtěla jakoby podpořit všechny a hype do toho dát, jakože můžeme a každý může prostě přispět. Každý ten kousek. Takže vás to vlastně jakoby nakoplo k něčemu, tak dáte nám nějaký konkrétní ty třeba jakože jednu nějakou věc, co prostě můžeme konkrétně každý udělat, aby prostě těch stromů bylo víc. Prvně jsou skvělý sekáče, tak teda sekáče. Mně třeba napadlo, že jsme ve světě, kde potřebujeme různý přístroje, ale nepotřebujeme každý rok nový přístroj. Já jsem se přímo o tom bavil, já mám počítač z roku 2012 a pořád funguje. A prostě ano, je starý, už na něm běhá všechno pomalu, ale prostě funguje, nerozbil se. Nepotřebuji nový. Super, moc děkujem. Díky moc, skvělý odpovědi, díky za to zamyšlení. A podněte se na web festivalu Tanec Praha a doufáme, že se s vámi potkáme zase někdy. Díky. Ahoj.